Takže, ahoj ahoj, já vás všechny zdravím a teď vítám u dalšího videa. Dost často se mě na streamu ptáte, jak jsem se namodoval zaměřováč, zvuky tanků, kruh dohledu na minimapě, načítací obrazovku a tady ty věci. Takže na to společně podíváme, jenom připomínám, hru musíte mít staženou přes Steam, ne přes Microsoft Store, ten vám nedá přístup k souborům, takže tomto nenamodujete. Není to nic těžkého, ale Steam je teda potřeba. Takže jako první si zapnete prohlížeč, najdete si od mod pack 69 KLT, máte ho na uložtu, tak tež ho máte i dole v popisku. Když si ho stáhnete, tak buď to přes tři tečky a stažené soubory, budete do stažených souborů, kam se vám to stáhlo, já už to tady mám připravený. A je to ten mod pack 69V2.0, ten si otevřete. Já si dám složku tady doprava. Super. Tady si otevřete složku mod pack. Musíte si najít potom složku s tankama. Jak jsem říkal, musíte mít staženou přes Steam, musíte mít tanky stažený přes Steam, takže ji budete mít ve Steamu. Najdete si Steam Apps, Common, a tady už máte tanky. V tancích musíte jít ještě bacha, minule jsem to kvůli tomuhle pokazil. Tady máte, že jo, 3D, config a tady to. Je i tady, ale vy v složce s tankama musíte rozkliknout data a až sem všechno přetáhnout. Jednoduše označíte všechno, co tady je. Přetáhnete to stanka. Jo, ještě si dejte pozor, abyste to nepřetáhli přímo do nějaký složky. Přetahujte to tady takhle na kraj. Takhle se vám to dá do nějaké složky a nebude to fungovat. Takže necháte to extrahovat. Ano. Dobrý. Dáte nahradit soubory v cíli, jelikož aby ty soubory fungovaly, tak se jmenou úplně stejně. Takže musíte takhle nahradit. A teď, když se všechno nahradí, už by vám ty tanky měly fungovat. Takže já zapnu tady s launcher blitzka. A jak vidíte, máme novou načítací obrazovku, což znamená, že módy s nejvyšší pravděpodobností fungují. Tak. Jop. Jak můžete vidět, tady zrovna úplně ne, ale už podle načítací obrazovky je teda vidět, že módy fungují. Nic, já vám všem děkuju, že jste koukali na video. Budu moc rád, když vám tady to video pomůže. Budu moc rád, když mě podpoříš lajkem, komentář ten je taky jasný. Jestli ti video pomohlo, budu moc rád, když ho sdíleš kamarádům. A u dalšího videa se s váma loučím, takže čau čau.